Bacha, hlídej táto prskavku. Co to je? Opatrně, ať nejdeš na šišu hned. Je, Barunka se diví, co to je. Balony! Jsou tam balony, hop! A ještě jeden. Hop! No, tak myslím, že jsme skončili u balónku. No, prskavka tam je, no. Hele, Baru. Báro, a co je tamhle? Podívej, co to tam je? Koukej, takový domeček tady. Hele. Podívej, pojď se podívat do domečku. Koukej, tady domeček. Yeah. Hele. No, takže balony měly úspěch. Tam je domeček. Pojď se podívat do Už bude doprskaná prskavka, tak ji dáme pryč. A pojď a táta na tebe udělá kuk tamhle. Pojď, my se podíváme tady a táta na tebe... Pojď se podívat. No. Kočičko, tak běž k balónkům. Tobě se líbí. Tobě se líbí balónky. Hele, co to tam je? Podívej. Hele, kuchni. Haló, haló. Podívej, A půjdeš za mnou. Je balonek. Je, a půjdeš za mnou. A pojď za mnou, Barunko. Pojď se podívat do domečku. No, tak teď než jsem vyskládá všechny ty balony. Půjdeš, pojď, kočičko, pojď za mnou. Šup. Pojď, pojď. No pojď honem. Pojď honem za mnou, kočičko, neboj. Budeš za mnou. Je. Je, a jsi v domečku. A je tady domeček. No to je paráda taková. A kde je táta? Kuk. Kde je táta? Kukuč. Uděláš kukuč na tátu. No už je zase tady. Bav? No a tady uděláš hačí. Hačí uděláš opatrně. Tak, tady se budeš malovat, viď? Tady se budeš malovat. Tak hačí a můžeš tady hamat u stolečku. No. Páne, jo, ale balonky, viď? Tady bych věděla. Hop. To se bude uklízet. Hop, jej. No jistě. Půjdeš ještě za mnou. Kukuť. Kde je Barunka a kde je táta? Děláš kuk na tátu.